Moniko, budeš první. Roztoč to kolo. Ne, nechci kaktus. Ale šlačku bych neodmítla. To nemůžeš. Kaktus znamená kaktus. Máš smůlu, haha. A neboj se, to znamená, že já budu mít štěstí. A budeš se mě ráda. Kouknem se. No vidíš, říkala jsem to. Nic nechudná, lépe než říkačka Huba Buba. Zvlášť, když jich je tolik. Chce rychle vnat sklebiček a zdobit s nimi dort. Myslím, že to bude chudnat prostě báječně. Zatím mám ten nejkrásnější dort, jaký jsem kdy viděla. Ale to není všechno. A zase byl již díkaček, můžu dělat srdíčko. A byl můj dort ještě krásnější. To je nádhera. Mončo, líbí se ti? Podle mě to moc roste, milé. Musím to ochutnat. Je neskutečně dobrý. Ten dort chce sníst celý najednou. Můžu aspoň ochutnat to srdíčko? Ne, to taky sním sama. Chceš vidět největší bublinu svého života? Nechtěla se s mnou dělit? A já se nechci dělat na tvoji bublinu. Tu máš. Co, jak se považuješ? Můj obličej je celý ulepený. A nesměj se. Radši je svůj kaktusový dort. Jak to můžu jíst? Ten kaktus je tak pichlavý. Jasně. Když se zbavím jihliček, pak mi kaktus nezpůsobí vážné problémy. Nůžky na nechty, ale vědně stačit nebudou. A tyhle jsou moc velké. A myslím, že tyhle kleštičky budou ideální. To je nuda. Hotovo. Teď už zbývá udělat jenom jednu věc. Nasrala kaktus na můj dort. No jo, jsem tady. Koukej, co jsem myslela. Vypadá to moc hezky. Kdo zasečí? Je čas jíst. Doufám, že chudla tak dobře, jak vypadá. Ale ne. Jako bych jela dort z příchutí trávy. Hnus. Dobrou chuť. Haha. Chci být první dostačí kolo. Děláte se z mě srandu? Nesnáším mušle. Proč mám takovou smůlu? Protože já mám štěstí. A dostal jsem šleháčku. Hurá, teďka jdeme dort a byl ještě chutnější než je. Hlavně hezky prohrkat. A je to. Teď si na ně můžu pošmáknout. Santa Clause, co tady děláš? Vánoce jsou daleko. Moc vtipný, jen mi závidíš. Ještě mám celý dort pokrytý šlehačkou. Mňám. Jo, takový bych se dal moc ráda. Ty máš svůj. Jdeš jo, s mušlema. Jsou tak odporný. A tak tvrdý. No, kvůli mi se přišla o zub. Po tomhle už se jich nedotknu. Ty nevíš, jak se čistí, prosím tě. Nemusíš jíst ty mušle. Hlavně jejich obsah. No, podívej se na tu dobrotu. To už si můžeš dát na dort. Fuj, to je smrad. Bude muset jíst. Hrozně. Nevěřím tomu, že to dělám. Jak může to ničit takhle hodný dort? Já budu zrcet z jediného pohledu. A teďka je mi fakt špatně. Páni Suzy. Obrovská perla. Suzy, nech mě. Ty muže se otevřela já, takže je moje. Ne, je moje, dej mi. Je to moje perla. Ale ne. A kde je teď? Musím najít první. Proč ty? Já ji najdu, ona je moje.
Nic tu není, ach jo. Asi jsme se umazali od slávek a dortu zbytečně. Ach jo. Tentokrát jsem našla já. Rozsačím kolo první. Ne, budu to já. Jo, paráda, chtěla jsem tohle marshmallows. S ní bude dort zářit novými chutěmi. A jestli z nich dají dělat rozkošné cepánky? No jo, prosím tě. Co tak asi dostanu já? Jo, dneska asi nemám svůj den. Tentokrát jsem dostala spoustu instantních nudlí. Haha, který umbrečím se to zdobit dort. Ty na co čekáš? Okay. No dobrá. Co mám dělat? Hotovo. Tak zvláštní kombinaci chutí jsem ještě neochutnala. Oh no! Jo, to je hnus. Jak to hrozně křupe. Musím zacpat uši. Bingo. Oh, mám nápad. Jestli můj dort zhovu vroucí vodou, tohle budou mnohem měkčí a příjemnější na chuť. Krása. Teď mám k obědu něco docela dobrého. Chutná mi to. Zatímco se Monika nosí nudlemi, které se nalepily na dort, já zrobím svůj dort marshmallows. Awesome. To je nádhera. Moniko, ani na to nemysli. Říkala jsi, že budeš obědvat. Tak obědvej. Myslím, že se Suzy neurazí, když si vezmu jeden cepánek. Nebuď hladová. Hej, pusto a hnedka. Co jsi to udělala? Mám se bouchla. Ale bylo to to nejhodnější bouchnutí mém životě. Dáme si kamenušky papír, jo? Hurá, vyhrála jsem. Ne, paprika, Moniko, nakazal jsi mě smůlou, to je hrozný. Doufám, že tentokrát budu mít štěstí. Konečně, jsem tak ráda, že musí svůj dort a nexiftit se. Musím rychle ozdobit dort těmito lahodnýma želé očima. Jo. Všechno na dorty klopím. Nádhera. Konečně. Dám si něco moc a moc dobrýho. Ne, Suzy, nebudu tě krmit. Nejraději bych sama spolikla každé oko. Vypadají takhle hodně. Mňam. Moniko, myslíš si, jestli neříkáš, že zabrat pro sebe ani jedno oko? No, ty jsi hladová. Jak dlouho jsme to čekala. Konečně jsem se na dortu pochutnala. To je rychlost. A poslední oko s ním neobvyklým způsobem. Oho, trochu to nevyšlo. Ale já to dokážu. Jsou opravdu vynikající. Mňam. Zlodějko. Je na čase, aby sjedla papriky. Ale ne. Bojím se jenom podívat. Doufám, že nesouřím. Dovol mi, aby ti pomohla. Honem rozsekej to ohnivé monstrum. No dobrá. Tak začněme. Jednou jsem si kousla a už cítím, jak se mi šíří po těle. To nestačí, dort se musí dojíst. Nevěděla jsem, že jsi tak krutá. Ale ne! Toho ohně je fakt hodně. Musím zachránit Suzy. Tak to je mnohem lepší. Díky, Mončo. Dej mi ty brýle. Tak, chci koblihu. Uděláte mi takovou? Ano, udělám. Jsem ready. Já ti takovou koblihu udělám, neboj. Nejdřívnou těsto do tohoto koblihovače. Naplníme hezky všechna palíčka.
Tak to je všechno, teď to zarosíme a čekáme. A já udělám krásné duhové koblihy, protože obyčejné koblihy jsou nudné. Ty moje budou nejvíc duhové, nejzábavnější a taky nejchutnější. Tohle koho určitě vyhraju. Ty jsi Alší kulka. Jde ti to skvěle. A co máš ty? Jasně, že mám černé koblihy. Ty jsou nejlepší. Ale nic tomu chybí. Jasně, dobrá omáčka. Ruko, pomoz mi s tím. Okay. To je ale noční můra, já se jí bojím. Dej mi tu misku sem. Okay. Teď mám kam nalít jahodový syrup. Tak. A teďka použiju tohle. Budou se mi s tím lípa zdobit koblihy. Naberu to do injekce. To je ono. Musím ji rozveselit. Co je to? Co je to se černou tekutinu? Je to nehodová omáčka. To si mě ale vyděšila. Fakt vtipný. Teď se zbím koblihy omáčkou. A to nejhodnější polevou. To zdobení je geniální. Jsou tak krásné a vynikající. Jsou trochu děsivé. A moje krásné koblížky jsou hotové. Dám je na talíř a posypu močkovým cukrem. To je klasický, velmi chutný recept. Ano, to je nádhera. Podívejte se. Moc dobrý. Ty moje jsou nejvíc duhové. Moc hezké koblížky. Jsou pěkné, ty jsi pak šikulka. Je chci posypat barevným posypem. Je, neotevírá se to. To je otěsný víko. No tak dělej. Oj. Fajn, taky posypu takhle. Jo, jsou to ty nejlepší koblihy. Tak je drahoušku. To je projít tak němozně. Tahle kobliha je moc zajímavá a vtipná. Ochutnám jí. Je dobrá a taky moc hezká. Líbí se mi to. A tyhle? Tako jednoduché. Jednou ochutnám. Jo, jsou docela dobrý. Dá se to jíst. A tohle jsou duhové koblihy. Ty tak krásně voní. Voní jako duha. Já je teďka ochutnám. Jsou tak dobré. Mňam. A které si vybrat? Všechny byly dobrý. Jo, budou to tyhle. Vyhrála jsem. Och jo. Jak se to otevírá? Teďka chci špagety. Udělejte mi je. Voda už se mi vaří. Takže ty špagety rychle udělám. Budou to ty nejchutnější těstoviny. Už jsou skoro hotové. Jen se uvaří. Co pak to tu mám? Asi je horká. Ruko, pojď sem. Teď mi pomůže zjistit, jestli ta voda dost horká. No, díky, vidím, že se vaří. Ruko, nespálila ses? Asi to bylo moc horký. Takže voda je tak akorát. Dám těstoviny do hrnce a uvařím je. A co budeš dělat ty? Myslím, že si těstoviny udělám sama. Oj, jsem celá dmouky. Ale to nevadí. Je to dokonce trochu zábava. To už je lepší. Dám se mouku na prkénko a udělám se opravdové ručně dělané špagety. Teďka přidám vajíčko, sůl a teď to těsto uhnětu. Není to sladný, ale bude to výborný. Udělám ty nejoriginálnější těstoviny. Tak, z těsta udělám jednotlivé kousky a obarvím je. Tady mám se barviva. Tak a je to. Mám soušeny barvy duhy. Nejkrásnější fialkové těsto, koukejte. Teď ho trochu vyválím. Těch klobásek budu mít několik. Teďka je nakraju na malé kousíčky. A taky použiju strohadlo. Tím je vytvaruji. No a těstoviny jdou do hrnce. Ty jsi tak vynalézavá. To máš po babičce. Dobrá, těstoviny jsou hotové. Dál bych asi měla přidat kečup. Ujo, jejda, nic nevidím. Moje brýle. Je to
to kečup? Nebo to není kečup? Musím ho víc vmačkat. Pomůž ti, babi. Musíš to otevřít. Tady máš. O, dej mi to. Oj, oj. Asi jsem psal od kečupu. Jo, určitě je to kečup. Ups, to je sranda. Musím být opatrnější. Nemusíš se smát. Tak špagety mám hotové. Teďka už to je s kečupem mnohem lepší. Hotovo, teď dám na talíř. Mně se tomu zjevně chybí. Ruko, pojď sem. Come on! Teď ty těstoviny uděláme trochu hezčí. Sépivý inkoust, paráda. Černá ještě nikdy nikomu neoblížila. Moje špagety určitě vyhrajou. Jaká ponurá černá krásná barva. To je ono. Chybí mu jenom červená. Přidáme kečup. Nalij ho nahoru. To je tak hezký. Ale s očima to bude ještě hezčí. Co to je? Vždycky děláš něco strašného. A co jsi udělala ty? A já mám duhové těstoviny, které bych se ráda dala i já. Ochutnej, ségra. Co je to za divné jídlo? Musím to ochutnat. Ale upřímně, nemám to vůbec chuť. Nevypadá to jídlo. Fuj, jsou nechutné. A já chci tyhle těstoviny. Tak ty jsou vynikající. Tyhle si klidně dám. To je to, co jsem chtěla. A tyhle těstoviny jsou tak krásné. Takové chci jíst. Jo, to je vítěz. Jupi, bingo, porazila jsem vás. Musím se nachystat. Chci pít? Udělej tam hezké a sladké pití. Ruko, jsi ready? Já jdu na to. Oj, málo se spadla. Co je to tam? A už to mám, udělám ti pití. Já začnu, dobrá. Tak, vezmu si nějaké moc hezké, ale kyselé bonbony. Pomohou mi s mým nápadem. Rozbalím je a dám je do formičky. Byl takový malý barevný zázrak. Vzala jsem si, protože jsou moc hezké. Oj, už došly. No fajn. Rukavice na pečení jsou tady. Dám je do trouby. Musí se trochu dostavit. Tak, to je ono, chvíli počkáme. A teď je na čase trochu schladit. Vyndám to z formiček. To je nádhera. Ach ano, to jsou nádherné miniskleničky. Mám několik pestrobarevných miniskleniček. Teď jsem M&M's a jestliže rozdělím podle barev. Tak, to bych měla. To bude krásné. Aha, je vynikající. Dám M&M's ze skleničky a zaliju spraytem. To je sladký, chutný koktejl. A se chlačkou budu chutnat mnohem líp. Tohle je vážně super. A s posypem to vypadá úchvatně. A teď finální úprava. Malá brčka. To koukáte, co? Já udělám nuce zdravý celerový koktejl. Vezmu si ho ten celer celý. Myslím, že to zvládnu. Fuj, to je nechutný. Když se to asi líbit nebude. Můj nejzdravější koktejl pro nožku je hotový. Je krásný a plný vitamínku. Naliju ho do skleničky. Ozdobím ho větečkou celeru. A taky tam dám brčko. Je pro dobrý, že jo? Ne, ruko, sklenici. Vezmu slepku sklenici a jasně, že ji poleju jahodovým syrupem. Co tam mám nalít teďka? Myslím, že tam taky dám Sprite. Ale taky tam kápnu trochu zeleného barviva. A všechno to zamíchám tím správným brčkem. Ruko, pomoz mi. Oj, ty jsi mi se vyděsila. Vezdy, dej to pryč. Ruko, rychle. Skvělý, díky, Ruko. Hlačka je tak akorát. Vypadá jako mozek. Ale pro lepší efekt ji pokapu černým syrupem a navrch dám oko a pavouka. Tak, to je lahoda. Perfektní. Můžu se ochutnávat.
Každý má jiné chutě. Ochutnej tu mou. Jsou nádherné. Ochutná tenhle koktejl. Mimochodem je docela dobrý. Vynikající. A tenhle. Fuj, ten ani neochutnám. Vezmu si radši tenhle maličký. Je vynikající. Jídlo sklo. Je tak kyselé. Wow. Ten koktejl je úžasný. Myslím, že je to vítěz. Dám si další. Mňam. Jupi, zase jsem vyhrála. Jsem tak šťastná. Co to bude tentokrát? Teď chci salát. Třeba tenhle, z krutony. Ah, jasně. Žádný problém. Chápu. Vezmu si liště salátu a takhle ji natrhám. Oj, co mi to nabízíš? Děkuji, ale už si takhle nehrej. Potřebuju ty zelené listy. Jsou tak zdravé, výborné. A je z nich krásný salátek. A teď tam dám tohle voňavé masíčko. Mělo by se taky nakrájet na plátky. Tak akorát do salátu. Teď ho pěkně naaranžuju. A dělám salát Cezar, víte? Takže budu potřebovat rajčata. A také mi chybí krutony. Tenhle salát by se bez krutonu neobešel. Když na ně nasrám trochu síra pro tu nejlepší chuť. Moc pěkné, už jsem hotová. A vy? Já jsem ještě neskončila. Chystám se použít ty zábavné tvary. Vykrojím tady okurky, setkvičky a papriky. To je tak hezké. A teďka to napíchnu na špejle. Budu místo zeleninové špízy. To jste ještě neviděli, co? Oh, to je nádhera. A tebe se radši ptát nebudu, co budeš dělat. To je ale zábava. Teď jdu dělat kytici. Vykoupal se z toho krásná salátová kytice a voní pěkně. Super. To vůbec není vtipný. Černá paprika je tak akorát. Teď tě rozsekám. Musím osrnit ta semínka a místo nich tam dám listy salátu. Teď si naloupu okurku. Miluji škrabky a nože. Udělám z toho hezký legrační obličej. Který vás pokouše. Sní nás to. Možná. Dám svoje salátová monstra pěkně na talíř. Všechno máme hotové. Vyber si to moje. Okay. To je spousta jídla. To jsou ale špejle. Zajímavý salát. I když chutná to nic moc. Který z nich bych měla sníst? Co je to za divné hlavy? Co je to za černou věc? Ale ne, to je oliva. Fuj, nesnáším olivy. A co je to za salát? Sýr a kuře? A to je ono. Tak tady vítěz, díky babi. Ano, vyhrála jsem skvělá kuchařka.